Jest li 100 boksów. Jest 100 boksów. Mamy koniecznie 100 boksów. 100 boksów. To si jasran, to si jasran. Także czoł, ja was witam w dalszym wideo o openingu ze 100 boksów. A uvidíme, jak se nám bude dařit. Tak, pojďme na to, nevím, jak to bude dlouho trvat. Vyfotíme to ještě. Tak. Dobrý. Tak pojďme na těch 100 boxů. Takže první box. To, boxy trvají jako hodně dlouho. Takže dostáváme na Franka nějaké, na Piper, na B. Ale žádné bonusy zatím. Žádné bonusy, lidi. A konečně bonus 5 gemů, to je hodně dobrý. Podíváme se na šance, jaké máme. Takže na Epic Brawlera máme 0,5, na Mythic 0,2, na Legendárku 0,01, Star Power 1% a na Gadgetu 2%. Takže pojďme otevírat dál. Bonusy byl, jestli je lidi asi vypnu. Ne. Si je vypnu všechny. Takže na Dynamika, Tick, Cold. Potřeboval na El Prima, já už jsem dostal na El Prima, myslím, jednou. No lidi, 3 gemy. To je hodně super. Myslím, jestli nám ještě padne jeden gem. Kolik máme gemů? 62, takže si koupíme Megabox. Tady za 60. Ale až po openingu, protože nevím. Nebo víte co, koupíme ho hned. 224 coinů. 10 Jean. 10 Leon, 20 El Primo, Brock 55, Tick, Star Power, to si já srandu, Star Power na Daryla, Token Doublery a 5 gemů, to je hodně super, tak a pojďme otevírat dál, Bibi, to si já srandu, Bibi, 50, 76. box a hned Bibi. To je hodně super. Počkej, co tu máme za nový event? Aha, Bravo Ball, to je takový to. Power Play, když máte na někom Star Power. Tak to jsem nečekal Bibinu. Lidi, ještě máme hodně čestek před sebou. Takže pojďme to. A gemy tam byly. Ale kolik, to teďka nevím přesně. Jak se nám to seká. Na El Prima tam bylo. Na 8-bita, na Barleyho. Lidi, ještě máme 3 gemy, super. Na Bula, na B. Emska. Bopem. Bibi tam byla, super. Potřeboval Token Doublery, super, na další opening. Gemy 3, což je hodně výborný. Na Leona, na Karla, ještě máme před sebou 50 boxů lidí, to bude ještě na hodně dlouho. Tak to trošku zjistíme. 3 gemy, jestli myslím, jestli jsem jako dobře viděl, 3 gemy. Na které jsem gemy máme, že jsme měli jenom 7, jak jsme ten měli ten mega box. Škoda, že jsem nedostal gadgetu, což je hodně škoda. Gadgety jsou taky dobrý. Star Power! To si já srandu! Star Power, takže 2 Star Powery za tohle video. To si děláš srandu. Doufám, že tam ještě bude nějaký nový brawler, ale myslím si, že už se ty
šance snížily. Podívám se ještě jednou. To pak máme. Tady. Ale na legendárku se hodně zvýšili, hodně lidi, takže pojďme otevírat dál. Uvidíme, jestli nám něco padne ještě. Když tak tam máme ještě 9 big boxů. Takže padá žádné bonusy teďka zatím, už jsem nedostal. Tak pojďme dál. Oh, gadget na Dynamika! Gadget na Dynamika! Tak to jsem lidi nečekal. Máme posledních 10 boxů. Tak pojďme otevírat dál. Už myslím, že nic nepadne. Poslední box. Lidi, poslední box. 17 coinů, 6 8-bit a 6 ta maxka. Takže pojďme na big boxy. Leon, Dynamite, Jackie. Karl Barley. Cože? Gadget na Rika? To si děláš srandu. Lidi, to si děláte srandu. Normálně tady mi padají věci. 15 gemů? Cože? 15 gemů? Tak to je hodně dobrý. 12 gemů. Lidi, co to je? Tak to jsem nečekal. Asi už mám zpátky ty... Poslední 3 big boxy, určitě nám něco musí padnout. Lidi, poslední big box, otevíráme ho. A uvidíme, jestli nám tam něco padne. Takže, 42 coinů, 11 poko, Jackie. Co? Na El Prima, to si děláte srandu, gadget na El Prima. Lidi nám tady dnes... Lidi. Gadget na Dynamika. Gadget na El Prima. Gadget na Rika. Gadget, dva Star Pavry na Daryla. Bibi na Nova. Můžeme si ji rovnou dát. Na to. Jackie. Dobrý na trojku, na čtyřku. Leon taky půjde na čtyřku. A lidi. Si děláte srandu, tak to je úplně nej. Lidi, dívejte, Star Pavry, já už nevím, co mám dříve vyzkoušet. Vůbec nevím. Zkusíme třeba od El Prima Gadget, ten je hodně dobrý. Ten vím, že je hodně dobrý, hodně. Tak pojďme si s ním zahrát. On odhazuje lidi. On normálně odhazuje od sebe, normálně... ty brawlery, jestli chcete, tak počkat, já musím asi nabít super abilitku. Pojď, chytej to kolte, nebo asi to teda vemu, dobře. Tady tam mě musí nechat, ale. Tak dobrý, a já zdrhám. Dynamike, co to jako teďka udělal? Díky za balon a utíkám do brány. S ním musíte někdo zabít tu nitu. Jinak jako, aha, tady byla ta penka, takže už vím. Gadget ještě furt nemám. Musím ještě někoho hitnout. Dobrý, už mám gadget. A oni nám dali gola. To nevadí. Tak já vám teďka ukážu, jak... Neukážu, protože to nějak nejde. Ještě furt nemám gadget. Dobrý, ničil jsi to. Tady si vemu nitu a odhodím ji. Vidíte lidi, jak ta nita teka skočila? Já jsem ji teka odhodil. Emska má ultimátku, ona by mě mohla zabít přezeď. Zkusím jim dát gol. Tak nedám, dobře. Gadget. Dobrý, odhodil jsem pemku pryč. Úplně. No my zatím prohráváme, co se mi nelíbí. Skočím tam někde na ně, rozbiju jim tohle. Aha, tak oni už to rozbitý mají. Tak skočím tady na nitu. Prima.
Gadget už nemám, jako budu mít, ale mám poslední. Aha, já nemám balon, já jsem si to vůbec nevšiml, lidi. Je to stále 1-0 pro ně. Tak já odhodím tady k toho medvěda, tak neodhodím, jsem umřel. Anita nám dává gol, takže jsme prohrali, nevadí. Minus 6, super. Lidi, to je úplně hrozný pocit, jak se díváte na ty bedny a máte nula. Úplně nula. Co tady máme ještě? Tak já ukážu Star Power Dynamika, teda gadget. Zkusíme solo. A jestli se vám ten gadget bude líbit, tak to napište do komentářů. Tady máme... Gadget už hned máme. Proč na mě furt šlo do meteority? Se tady odpálím radši. Čus. Dobrý, dostal hit. A gadgety fungují takhle, že ten dynamite kolem sebe rozhází všude dynamity. A tady můžu toho zabít, toho Karla teda. Pokud mi tady... Tomáš bro. Aha, tak on mě dal na hit, dobře. Takže tohle byl gadget Dynamika. A ještě na někoho jsme dostali gadget. Počkat, podíváme se lidi na šance teďka, jaké úplně jsou. Úplně minimální, myslím, že budou. Lidi, na legendárku se to furt zvedá. Ale na gadgetu furt máme 2%. Lidi, tu legendárku bychom mohli dostat u příštího openingu. Počkat, jestli koupím teďka ten... Jestli koupím teďka ten Big Box, tak uvidíme, co nám padne. 80, 58 coinů, na Karla, na Rika 11, na Ems 12, takže nic nám nepadlo, dobře. Co bychom tady ještě nic nekoupovali. Tady nějaký skiny, tady no, nic zajímavého. Tohle Leon se mi vůbec nelíbí, jako lidi popravdě vůbec. Takže já jdu ze shopu pryč. Tady ještě máme... Tady máme gadget na Rika, ten je taky hodně dobrý. Ukážu vám, jak to vypadá. Tady je Bo. To můžeme zabít. Až teďka. Použijeme gadget, tak nepoužijeme, dobře. Co mám minusy, lidi? Což jako není moc dobrý. Dobrý, tady máme hned Emsku. Tak, gadget tady teďka nemůžu použít, protože tu nikdo není. Zdrhám, protože ještě by na mě šel meteory, což asi nechci. Tady je Brock, super. Jako jsem nechtěl, super. Další prohra. Dobrý, pojďme poslední hru. Ukážu vám ten gadget teda. Ten gadget je, že on vystřelí super abilitku úplně kolem sebe, úplně pryč. Počkat, až někdo tady bude u mě, tak já vám to ukážu ještě jednou. O, díky Barley, ale teďka jsem tě gadgetem netrefil, ale trefím tě normální střelou. Takže... Dobrý. A já jsem teďka omylem zmáčkl gadget, ale zabijeme tu a máme showdown, bacha na 8-bita. Ten nám to chce zničit, ale my ho zabijeme super abilitkou, což je super. Plus 10. Poslední hra. Budeme zase sbírat čestky. Nevím, jestli jich bude 100. To nevím, ale můžeme si teďka otevřít jeden bednu. Věřím, že nic nepadne, co jsem říkal. Takže lidi, uvidíme se u dalšího videa. Buď openingu, to asi nevím, to už nestihnu nazbírat. Ale u nějakého videa se ještě uvidíme a čau.